areálu krajinky pod Chebským hradem se během sezóny uskuteční řada kulturních a společenských akcí. Jednou z nich byla v sobotu 20. července druhá Gourmand Night Open Air, pořádaná spolkem Chebské gurmánství. Ten funguje pátým rokem a cílem je podle jeho členů podpořit kulturu ve městě. Žijeme v krásném nádherném městě, v Chebu. Máme tady úžasný hrad a pod tím hradem je nádherná krajinná výstava. A byl by hřích ji nevyužít. Na druhé hudební akci pod širým nebem se představili kromě pražské stálice Skyline i místní soubory Funky Terrorist a další. Zajímavými čísly se prezentovaly členky kroužku Stepu pod domem dětí a mládeže Soba Cheb. Součástí gurmánského léta budou dvě akce ve čtvrtém srpnovém víkendu. První akce v pátek vlastně se jmenuje DPH, je to zkrátka za sousloví Dramec pod hradem, což je vlastně festival nebo akce zaměřená čistě na elektronickou taneční muziku drum and bass, proto Dramec pod hradem. A v podstatě bude to třetí ročník. První ročník se nám moc nevydařil, protože tehdy jako hodně pršelo. Druhý ročník byl super, to bylo loni, byli jsme hrozně překvapení za podporu, kterou jsme dostali tady od místních fanoušků, protože na vlastně druhý díl DPHčka, který má roli menší naší akce, přišlo bezmála 600 lidí a udělali tady nehoráznou pařbu, můžu to tak nazvat, takže těšíme se letos, že si to zopakujeme, ne-li zlepšíme, rádi zvedáme laťku. Proto s oblibou říkáme vlastně, že Cheb je jediné město, kde DPH dělá radost. V páteční nabídce je řada vystupujících v čele se slovenskou ikonou této scény Monsem, jenž je s více než 400 tisíci měsíčními posluchači nejpřehrávanějším zdejším producentem na Spotify. Letošní gurmánské léto, které významně podpořilo také město Cheb, vyvrcholí v sobotu 24. srpna. Festival Chebolet nabídne pestrý program a stejně jako v předchozích letech mu nechybí benefiční charakter. První ročník jsme podporovali Jokr, tady z Chebu, chráněný dílny. Druhý ročník jsme podporovali Psí útulek, Horní hraničná. A poslední tři roky jsme se zaměřili vždycky na jednotlivce. Je to náš největší, prostě náš největší počin. Letos se bude odehrávat po šesté. Jak už zmínil vlastně kolega Pepíček, je to prostě benefiční festival s přidanou hodnotou. Je multižánrový, je tady přes den spoustu zajímavý kultury. Máme tady vlastně africký tance, opravdu tradiční africký tance, jakože jsou to lidi z Afriky, bubeníci tam. Moc krásný. Máme tady vlastně dámy, které podporují Tibet tím, že prodávají produkty Tibetu vlastně na festivalech a pak ty vytěžené peníze jdou do toho Tibetu prostě a pomůžou nějaký škole pro děti a podobně. Krásný krám tady budeme mít vlastně s pončama, vyloženě taky, které jsou z Nepálu, nepálské produkty a spoustu dalšího, jídlo, pití, muzika, zkrátka všechno. Chceme, aby si každý přišel na to svý tady. Hudební nabídka letošního Cheboletu bude také velmi zajímavá. Přijet mají mimo jiné i Prago Union. Pořadatelé by rádi překonali dosavadní rekord, kdy se na bohulibé účely vybralo bezmála 100 000 korun. Podpořit sbírku na postiženého chlapce Sebastiana Semana lze již teď na transparentním účtu na QR kódu na obrazovce a také s odkazem v textové části reportáže.